Kapitola 8: Prázdný kruh, cvičení 3: Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Co pak budeme počítat? No, budem dopočítávat do výsledku. Takže první sloupeček. Které číslo přidám k jedničce, abych dostal výsledek 8? Takže mám 1 a budu přidávat tak dlouho, dokud dohromady nebudu mít 8. Přidal jsem 1, 1, Mám 8? Nemám, mám jenom 2. Ještě, už mám 8? Ne, mám 3. Teď 4, teď 5, teď 6, teď 7, teď 8. Takže k jedničce jsem přidal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1 a 7 chybělo do 8. Ano, 1 a 7 rovná se 8. Můžu si dělat znázornění a nemusím. 8. A kolik je 8? Kolik mě chybí do 8? No, nechybí mě nic. Když mám 8, tak do 8 mě nemůže nic chybět. Tak 3. A kolik je 6? No, mám 3 a do 6 mě chybí 3. To vím z paměti, to nemusím dělat znázorněním. Kdo to neví, pomozte si znázorněním. Podíváme se na druhý sloupeček. Ke kterému číslu přidám 3? Abych dostal výsledek 6. Takže nemám, nevím, kolik mám na začátku, ale už tady mám 3 plná kolečka, čili budu přidávat tady dopředu. Už mám 6, ne, mám 4. Už mám 6, mám 5, ale teď mám 6. 3 a 3 rovná se 6. K trojce přidám trojku, abych dostal šestku ke kterému číslu přidám pětku, abych dostal osmičku. To vím z paměti. Trojce, tři a 5 rovná se 8. Tak a ještě jeden, ke kterému číslu přidám trojku, abych dostal sedmičku. Kdo to ví? Čtyřka, čtyři a 3 rovná se sedm. Takže máte dvě možnosti. Buď si to znázorníte, anebo to víte. Tak, hodně štěstí a dejte se do práce.